Kukaky a Redky trénujou na Prahu. Yeah. Prostě po celém světě lidi píčoviny roznáší, dělaj to jen smrti a ten další to uslyší a bude to tak dál. Svět je jeden velký sál, řekneš něco na kraji a letí to jak vokál. Nebezpečí vědomostí u většiny nehrozí, že to není underground, jak tě může urazit? Jedem novou školu a jedem si jít, samo slepu není nikdy dost. Existují lidi, co jede na zlost, tímhle házím jim kost. Vole online, motla tady není sám, nová crew. Pocházíme z mostu, město jako kokot. Zdravím všechny lidi, který nejsou idiot. WhatsApp Flex, WhatsApp Frost, WhatsApp Collis, WhatsApp Ten, WhatsApp Bull, WhatsApp Tommy. A zdravím taky ženy. Čáko, tady Bukake a Vetky. Zveme tě tyhle na koncert v pátek, tyhle. Če jak v píči, man. Je v mostě, víš jak, jak jinak. Zveme tě na akci 25. v pátek, Praha. Stát tam nebude chcát. Tam bych chcát nemělo. Praha 12. Vstupný 60 očí. Těšíme se na vás. Přijďte podpořit.